got some big chunguses. 5, 4, 3, 2, 1. I am past my breaking point! Tak na modrou spotkáme. Kanalé zřídili ty své výstupy a dejte ty trapy už. Tak modrýmu portálu ještě bacha na lasery. Jdeme dovnitř. No, co tanka? Je silno problém s damagem. Tam čekám. You mortals cannot even bear a spark of my distance. Trapy. Pozdě. Koloba to v trapě. Takhle se pěte. Takhle budou ringy. Pojďte k portálu. Dovnitř. Se pryč od tanka, jestli to ještě stihne. Stihne. ALE incoming. Od sebe. Pada posa. Pojďte, pojďte. Velička opatrně s damagem. Všetky nástroje světa. Dvojka jde, pojďte. Portál na zelenou dejte. Já se dejte si dva chanolejzry, rozestupy. Můžete tam mít trapy, tak dejte ty trapy. Třeba by to tam někdo koloval. Jsem na platformě. Jo, resníme hned, ne? Jo, jo. Pozor, beam. Na platformě bacha, až se budeme vracet, teď vás to nečopne. Rozestupy, dejte ty trapy už. Pryč na trapy. Můžeme k portálu. Připomínám, až nás to přitáhne. Budeme se rozbíhat a vám řekka běží k modrý, dejte trapy. Yoshiraru. Dovnitř a rozeběhněte se. Bacha, je tam trapa jedna v ošklivě. A zapněte si. Trapy, trapy. No, ta trapa je krásná uprostředka tady. Jsme mali prepnout bossa, zkusme to prepnout. Mám pohodičky. Pojďte na bossa, bacha na tu trapu tam, jo? Pozor, na středě je portál, několik na středě. Milička opatrný. Trapu. Pika, utíkej. Čeká portál na měsíček a na žlutou tanci. Rozestupy, bejte ty trapy. Pojďte k měsíčku. Až řeknu, budeme skákat do portálu. Teď. Zaběhněte se trošku, Joši nás přitáhne. Nebo stali strát.
Tak, čekejte, čekejte u portálu, čekejte u portálu, pojďte do něj, teď. Celé. Jsou tam dvě hloupí trapky. Kam potom jít s portálem? Asi ho trošku len posuním na lavo od oranžovou. Se bude běhat do měsíčku, do žlutý, do měsíčku. Všichni běžky. Musíme zpomalit. Běžte, bejte trapy, běžte, bejte trapy, bejte trapy. Ještě jednou, co jsi říkal? Že nechoď mezi ty trapy, len to někde na kraj. Na kraj, na kraj, musíš jít. Tak, teďka půjdeme do portálu, vydržte chvilku. Dovnitř? Je to přeplý, no. Umězí ty ringy, očividně. Jo? Sekejte strap. Budu farbičky. Na fialovou portál. Pojďte k, pojďte k fialový, pojďte. ALE incoming. To se stupě, trapy někam ko kraje, trapy někam ko kraje. Opět sekund budu. Watch your step. Your agony amuses me. Your destruction is unavoidable. Jdeme k fialový. Stal jsem ti to, promiň. Pojď. Já jsem píča. Pojď tak ty fialový, honem. Ještě nechoďte dnu, čekajte. Čekáme, pri fialový. Čekáme. Dovnitř. A teď si dejte devky. AOE incoming. Tak a běžíme k prostředku zase pomalu. Trapy ještě někam dopryč, trapy. Jste k prostředku. Čekáme, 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 dovnitř. Ty píč. No. To je celý fight už, pojďme buď len do středu, alebo len na kraj. To se reinkarnu. Můžete? Jo, pojď. Volha mám taky. Zastupit, trapy ještě někam pryč, ať tady máme volno. Tam. Devky, devky, devky. Tak fialový. Čekáme ještě, čekáme. Dovnitř, od sebe, trapy někam pryč a bouchne u nás tank blízko zase, jo? Pojďte ke středu. Hlavně nespadnout. Teď. Tank bouchne pryč. Dejte si kus. Pryč od nás, Joši. Já vím, promiň, ale musím trošku. No, to je dobrá, asi doufám. Promiň, teď jsem ti to tam utnul. Zbytečně, ale už to naště. Já mám touch ready. Mocen bude asi docela spoko, ne? Ano, na první tur. Dobrý. To nějaký nerf nebo něco? Ne, na něm ne, na spoustě jiných bosů na něm ne. Tak to mám dost, hlavně mu to prosím vás nenapište. Já mu to jdu hned psát. To hlavně to bylo smutné. Vám děkuju za raid. Cash. No, jdeme do úsek, ne, teďka, no. Můžete tady vzadu res, prosím? Ne, lopaty necháváme na zemi. Trinket nikde. Jsi byl o 30%, ne, Jondas? Na třetí.